Pauli, vítejte u videa, kde si hraju s auty. Mám tu ty dvě speciální auta, které už mám ukazoval. Máme tu první závodní vozidlo od závodního hodíče Sebastian Loeb. Jedna má Loeb napsáno. Je to Sydney Xera. Jak už minulé díle jsem povídal, že jsem zahoudoval všechno to zero. Zrcátka, křídlo to nemá. Tak. A to pošleme do prčic. Máme tu další auto. A to je Pech. Václav Pech. A Petr Uhel. Taky česká závodní posádka. Tady to je francouzská závodní posádka. Mitsubishi Lancer. No. A to si jenom prčic. A první auto přijde toto k skuterním. Si budu hrát jako první. A zdravím ti, gamere, jestli se na tohle to video díváš. Gamere, mám pro tebe jednu věc, kterou ti fakt musím říct. Gamere, řekni tomu, kdo dává bany na YouTube, na jeho kanál, na jaký kanál, tak ať dá ban klukovi jednomu jménem Radek. Králik Janku, myslím, když tak Kuba napíše komentu, jestli se tak jmenuje, jak se jmenuje, třeba Janku. A on mi Kuba zítra řekne, jak se jmenuje na kanálu, já zítra natočím video. On zítra tady se mnou bude Kuba, tak on ti to řekne přímo z očí do očí, do videa. Kamera. Jo, takže ti to řekne přímo do videa. A to, on mi nadává, že já jsem tlustej, ty seš tlustej, že já jsem blbej, ty seš blbej, že já natáčím špatně na YouTube, že ty natáčíš špatně na YouTube. Chce ti napsat, že seš. Píp. A já to samý. Nechtěl jsem to říct prostě, protože jsem na to koukají i děti, kteří nemají rádi zprostý slova. Ale to je vedlejší. Takže jdeme si hrát. Takže Citroen s SPZ-kou 20DDM92 Total. A je... Viděl jsi to, gamere? Jo, zdravím ještě Petra Maršála, to Petia, nazdar Peťo. Kdyby se ptal Peťo, co je tohleto za chlapi, tak tohleto jsou němečí sjezdaři Rammstein. To je slyšet, já vám to klidně dám na hlas, jako, abyste to poslyšeli. On je tam totiž takhle slyšet. Já ty videa prostřídám. Takže tohle video bude jenom, že jsem budu hrát třeba s tím letím. Můžu třeba dělat i blbýho zbohese, který neumím francouzským jazykem. Takže jdeme to. Teda polským. Juan, Fais, Kid, Hans, Can't I handle when I subscribe page my hand can wine. When talk slam fish feeding on pen high. When hot hands on core fan can who queen swine. Tak gamere, pokud se ti to líbilo, stačí říct, mě to vadit nebude.
Za to umím líp českýho spolesce. Tady je další. Tři, dva, jedna, teď. Levá 6, to vážou pravá 2. Levá, pravá 7, 100. Levá 6, bacha, retarder, zprava. 100. Levá 6, skok, pravá 7, pravá 9, 100. Levá 7, to váže pravá 2, skok, neřeš. Kruču písek, asi jsme ztratili gumu. To je jedno. Pokračujeme na... Tady je vidět, že Václav Pech a Petr Uhel to nevzdávají. Zase mi padá guma, tady z toho auta prostě padá gumy, to je otřesný lidi. Levá 6. Tváře pravá 2, 100. A vítězcem se Baron Čechrlý z Línce stává Václav Pech a Petr Uhel. Teda Jan Kopecký a Pavel Dressler. Na druhém místě se nám usadil Václav Pech, Petr Uhel z Mitsubishi Lancer Evo Euro Oil. A jako na třetím místě se nám usadil Sebastian Loeb a Daniel Elena. Takže jo, uvidíme se teď u dalšího videa. A já se pro tento díl, pardon, s vámi loučím. A čus.